Ahoj děti, my si vyprávíme o pohádce, která se jmenuje O perníkové chaloupce a už víme, že v takové perníkové chaloupce bydlí zlá baba Jaga. A taková baba Jaga potřebuje koště. Každá baba Jaga na něm umí lítat a to i ta naše z perníkové chaloupky. Já jsem si tady jedno takové koště půjčila od naší Vladinky, Leničce, protože dvě takové nemáme, jsem půjčila vařechu z kuchyně. Možná i vy doma máte takovouhle větší vařechu, tak poproste maminku, ať vám ji půjčí, protože my si teďka s košťátkem a s vařechou budeme hrát a budeme taky cvičit. Tak, taková baba Jaga, Leni, umí na tom koštěti lítat. Zkuste to i vy. Dejte si košťátko nebo vařechu mezi nohy a zkuste udělat takový kroužek na jednu stranu. Výborně, zastavíme a na druhou stranu. Perfektní. Ale to lítání u té baby Jagy není jen tak. To chce nějakou dovednost, nějakou sílu. A aby ta baba Jaga měla na to létání sílu a i my, tak trošku si to těličko posílíme a protáhneme. Tak. Zkuste se postavit pěkně, rovně nožičky trošku od sebe, chytněte si vařechu nebo košťátko a zvedněte ruce nahoru. To je vysoko, tak vysoko, jak lítá baba Jaga. A zkuste dát se dolů. A ještě jednou. Nahoru, dolů, nahoru. A teďka zůstaneme nahoře. A fouká vítr a baba Jaga se trošku v tom letu nakloní na jednu stranu. Vrátí se zpátky a teďka fouká na druhou stranu. A zpátky. Výborně. Teďka trošku posílíme ruce, protože koště není jen tak udržet v té výšce. Dáme ruce pěkně takhle za hlavu i s košťátkem a zvedneme nahoru. A předpažíme dopředu a zvedneme nahoru a Leničko ještě jednou za hlavu, nahoru a před sebe. Výborně. Teďka děti si košťátko chytneme do jedné ruky a zkusíme ho přendávat do druhé ruky. Tak sem a zpátky, sem a zpátky. A teďka to zkusíme. Dáme do jedné ruky a přendáme si teďka za zády, jestli to půjde, jestli to ta ruka najde. O, našla a už ho mám zase před sebou a zkusíme to takhle víckrát. A možná vám to půjde i rychleji. O, výborně, výborně. Můžete to pak zkusit i na druhou stranu. Super, prima. Prima, tak jo. Tak, košťátko si pevně držíme a zase si ho takhle překlopíme a držíme ho v obou rukou. Zvedneme nahoru a teďka zkusíme se tím košťátkem dotknout dole až na zemi. Zkuste děti udržet napnuté nožičky. Nedělejte tohle, nepokrčujte se v kolínkách, ale zkuste je mít pořád napnuté. Takže košťátko mám na zemi a ještě jednou Leni. Nahoru a dolů. Výborně. Koště teďka necháme na zemi a zkusíme ho přeskočit. Zkuste skočit. Dopředu. Hop. Otočte se a skočte zpátky. Výborně. Takhle si to můžete vyzkoušet několikrát. Prima. A můžete skákat i takhle bokem. Tak, vyzkoušejte, poskákejte. Prima. Tak, Leni, zkusíme si teďka s tím košťátkem sednout na zem. Tak. A zkusíme si pořádně teďka takhle promasírovat tím koštětem nohy. To tak, že takhle budeme točit směrem k prstíkům. A zase zpátky. To je příjemné. Prima. A ještě jednou dopředu. Tak, zkuste si ho tam děti pěkně vyvážit, položit to koště nebo tu vařečku. Opřete si takhle ručičkama dozadu a zkuste ho takhle
jenom jako pohoupat. Juhu! Mně se stalo! Lenice se to točí, samo dívejte děti. Zkuste to taky, to je prima. Tak, pohoupeme ještě jednou. Výborně. Tak, sedneme si Lení na Turka. Tak, košťátko pořád držíme před sebou a zkusíme se ještě s ním natáhnout, co nejde nejvíce před sebe. Zadeček zůstává na zemi a my se zkusíme za košťátkem vytáhnout do dálky. Zkusíme tak chvílečku vydržet. Tak, vrátíme se s košťátkem zpátky. Můžeme ještě zvednout takhle nad hlavu. A můžeme se teďka otočit, jestli už nejdou ty děti. Jeníček s Mařenkou. Tak. Košťátko si položíme. A děti, protože jsme si teďka trošičku více zacvičili, možná jsme malinko unavení. Já si myslím, že taková stará Baba Jaga už by unavená byla. A na takovou únavu je nejlépe si odpočinout. My pro vás máme nachystanou pěknou písničku, takže vy si nachystejte polštářek tak, jak Lenička. Uvelepte se, zkuste si děti zavřít i oči a představte si, jak to v té perníkové chaloupce může vonět. Tím sladoučkým perníkem, marcipánem, čokoládou. To musí být ale vůně. Čtyřvačná čokoláda leží, kostička.